Zdravím, mý milí čtenáři. Listopad už je u konce a přišel prosinec, což je můj asi jeden z nejoblíbenějších měsíců, i přesto, že je zima a já zimu srdečně nenávidím, hlavně tady sníh. Každopádně už asi víte, co znamená toto video. Znamená to, že tady jsem s listopadovým shrnutím. Pojďme se tedy podívat na knížky, které jsem přečetla za měsíc listopad. Takže, co se týče první knížky, tak jak jistě víte, tak každý měsíc se snažím přečíst nějakou doporučenou četbu a tento měsíc to hned na začátku bylo o myších a lidech od Johna Steinbecka. Vlastně tato knížka pojednává o Georgeovi a Lennym, přičemž Lenny je takový velký hromotluk, který vlastně si neuvědomuje, jak velkou sílu má, a on je hromotluk, ale vlastně není úplně chytrý. No a vlastně společně s Georgem chodí vlastně do práce a sní o tom, že budou mít svůj vlastní ranč, kde budou prostě mít zvířátka, protože Lenny má moc rád zvířátka a moc rád je hladí. No a s tou, že potom teda, že budou mít ten ranč, jenomže vlastně poté se něco zvrtne, Lenny něco pokazí a pak, no prostě ta knížka končí smutně. Takhle, abych to řekla tak ve zkratce ten příběh. Každopádně, co bych řekla na tu knížku, tak nevím. Úplně mě to neohromilo, zase nebyla jsem z toho tak nadšená, jako spousta lidí je. Prostě jsem to četla a sice ten konec byl hodně neočekávaný, to jsem opravdu nečekala, jak to skončí, ale prostě mě to nějak neohromilo. Nevím, doufám, že tento měsíc čtu Bolsom dlho pryč, neboli vyhoďme ho z kola ven, neboli Přelet nad kukačím hnízdem. Takže doufám, že to bude lepší jako doporučená četba, protože to už jsem přece jenom viděla ten film. Každopádně O myších a lidech mě prostě a jednoduše moc neuchvátilo. Pak tady máme ovšem už fyzickou knížku, kterou má teda ve fyzické podobě, a druhou knížku, kterou jsem přečetla za tento měsíc, byl Deník Bridget Jonesové, nebo Bridget Jones's Baby od Helen Fieldingové. Já doufám, že jsem o ní nemluvila v minulém videu. Doufám, nejsem si úplně jistá, ale myslím si, že ne. A vlastně tuto knížku jsem měla přečtenou za pár dní, prostě asi tak za dva dny, protože je to taková odpočinková knížka. Já osobně mám Bridget Jones hodně ráda. A i přesto, že jsem četla ten její třetí díl, kde prostě to pojednávala o něčem úplně jiném, tak vlastně jsem si chtěla přečíst i tento díl, protože prostě se mi strašně líbil film Dítě Bridget Jonesové. Já většinou nekoukám na romantické komedie, já mám ráda dramata, u kterých se brečí a tak, ale Bridget Jones, to je prostě taková moje srdcovka, na kterou se vždycky ráda podívám. No a právě jsem byla překvapená, že je nový díl v kinech. No a jelikož jsem se dozvěděla, že je i knížka, tak jsem ji samozřejmě musela mít. Jenomže v té knížce je to trošku jinak než ve filmu. V knížce se totiž rozhoduje, jestli je otcem Bridget Jones, jak to bylo teda ve filmu, Mark Darcy, nebo Daniel Cleaver. Správně, je to tak, není to nějaký mladý Američan, ale je to Daniel Cleaver, kterého můžete jistě znát, protože mezi nimi vždycky probíhaly takové hádky o tu Bridget. Takže tím pádem mě kniha ještě víc zaujala, protože jsem prostě chtěla zjistit, kdo je tím otcem. A vy se to doufám budete chtít dozvědět taky, protože Bridget Jones je odpočinková knížka, není tam těžká angličtina, je to psané prostě v rámci deníkových příspěvků, takže prostě to budete mít přečtené za chvíli. A bylo to vtipné a určitě se mi to líbilo více než původní třetí díl, ve kterém Bridget už měla vlastně děti a nebylo to tak vtipné a měla tam nějakého zajíčka, prostě vůbec se mi to moc nelíbilo. Takže Deník Bridget Jones je další knížka, kterou jsem přečetla za měsíc listopad. A další knížka, kterou jsem přečetla, kterou jsem měla vlastně jako e-knihu od vydavatelství Kubu, tak to je Pasažérka od Alexandry Bracken. Abych vám tak nějak přiblížila zase ten příběh, tak vlastně je to o Etě, která vlastně má citově chladnou matku, nicméně se připravuje na svůj debut v Metropolitním muzeu v New Yorku a s houslemi. No a vlastně připravuje se na to, ale vlastně stále nemá tu podporu od svojí mámy, která předtím byla vlastně, když byla malá, tak na ní byla hodná, ale najednou prostě k ní začala být chladná a Eta vůbec netučí proč. Naštěstí má u sebe profesorku na housle Alici, která jí prostě tu lásku dává. No ale potom, když vlastně má přijít ten její debutový večer, tak vlastně se všechno zvrtne a najednou se Eta ocitá v asi 17. století, pokud se nepletu, a zjišťuje podrobnosti o sobě. Zjišťuje to, že vlastně její máma i ona jsou cestovatelky v čase. Takže můžou cestovat v čase a prostě na Etě je, aby napravila prostě chyby, které se staly ve světě, a aby zlý Ironwood nedostal astroláb a aby prostě se všechno nespadlo. Takže tato knížka, protože Kubu většinou vydává fantasy knížky, tak mně osobně se tato fantasy knížka líbila asi nejvíce, protože se tam zasahovalo právě i do normálního světa, což já osobně v knížkách většinou
většinou potřebuji, aby tam nebyly jenom ty fantasy vymyšlené světy, ale aby se tam zasahovalo trošku i do toho normálního světa. A myslím si, že se vám bude také líbit, protože prostě se tam cestuje v čase, cestuje se mezi Paříží, pak se cestuje zase do nějaké džungle, pak se cestuje právě do New Yorku 18. století a prostě je tam spoustu. Pardon, já se omlouvám. A prostě je tam spoustu cestovatelských míst a prostě je to také dobrodružné, je tam samozřejmě i špetka nějaké té lásky a myslím si, že se vám to bude líbit. Opravdu si myslím, že je to povedené dílo a aspoň na chvíli vás zabaví, protože to má tak 400, něco přes 400 stránek, nicméně si myslím, že toto dílo bylo asi zatím nejpovedenější. A poté tady mám knížku, ze které jsem byla za tento měsíc asi nejvíc ohromená a jistě už víte, o které budu mluvit. Jsou to Fantastická zvířata a kde je najít od J.K. Rowlingové, prosím. Prosím, koukněte se na tu obálku. Je to nádherná obálka, strašně moc se mi líbí a nejenom ta kniha, ale i celý ten příběh, jak jistě víte ze všech mých příspěvků, kde jsem říkala, jak je možné, že mudlovská dívka, které se nikdy nelíbil Harry Potter a četla jenom první díl, a to jenom v rámci toho, že ho četli v prváku, teda ne v prváku, v první třídě na základce, takže se jí líbila tato knížka, která v podstatě má s magickým světem hodně společného, už jenom to, že to napsala J.K. Rowlingová. Opravdu nevím, jak vám to mám vysvětlit, nicméně mám tady takové jedno možná jako menší vysvětlení, že vlastně mně se z těch sérií vždycky líbí takové ty díly mimo. To znamená, já Marvel, třeba když teďka trošku odskočím od tématu, tak Marvel filmy opravdu nemusím. Nemám ráda Avengers a vlastně další jsem ani neviděla, ale takové ty filmy mimo, jako Ant-Man nebo Doctor Strange, tak ty se mi hrozně líbí. No a stejný případ to bude asi i s tímhle. Nelíbí se mi ta hlavní linie, ta série Harry Potter, ale líbí se mi ty vedlejší filmy. Já vím, že mě teďka bude spoustu lidí odsuzovat a prostě, ale já myslím, že už většina lidí to ví, že prostě Harry Potter jsem nečetla. Nicméně tohle to si určitě přečtěte. Já plánuju si přečíst i ten díl, který napsal sám Newt Scamander, který napsal o jeho fantastických zvířatech, protože jsem viděla, že tam má různé vpisky do toho a vypadá ta knížka úplně úžasně. Naštěstí máme doma, protože tady máme doma jednoho velkého potrheda, jak víte, Áďu. Ale já jsem prostě z té knížky byla strašně nadšená a i z toho filmu hrozně se mi to líbilo. Byla jsem na něm dvakrát po sobě dva dny, takže prostě, ale to všechno už se můžete dozvědět na blogu z mého článku, kde jsem to všechno popsala, všechny mé pocity. A určitě, pokud jste nečetli Harryho Pottera, tak se určitě podívejte na tohleto. Nebojte se, bude se vám to líbit, protože já s Harrym Potterem nejsem vůbec nějak prostě zpřízněná, ale prostě tohleto se mi strašně líbilo a jsem hrozně ráda, že jsem na to šla, protože prostě je to úžasný film, úžasná knížka a navíc to, že to je napsané ve formě scénáře, tomu ještě dodává na takové originálnosti, protože vlastně v podstatě jsem ten film viděla v hlavě po třetí, takže prostě a Eddie Redmayne, k tomu není co dodat a hlavně ta fantastická zvířata taková roztomila. No nic, přečtěte si to, koukněte se na to. A co říkáš na knihu? Nedám jí z ruky, je moje, ničí jiný. Ukaž vnitřek, jestli to jde. A vnitřek, jak si můžete povšimnout? Je to vážně scénář. Takže tohle jsou spoilery z filmu. Ups. Doufám, že to moc nepřečtete, pokud jste to neviděli. A ještě to má nádhernou, jakože... Nádherně to taky vypadá tady, ale i tady. A to je Niffler! To je Niffler! A myslíš si, že teda je to vhodné pro ty, co ještě neviděli Harryho Pottera nebo nečetli? Ano, i vy, mudlové, neznalí, nevědoucí, si to musíte kouknout, protože i Klárce se to líbilo a to bylo fakt čilně, protože vždycky je hezký se koukat na kouzelná zvířata a kouzla. Sice jakože něco nebudete chápat, budete se muset zeptat vašich kamarádů, kteří chodí do Bradavic. Ale doporučuji to rozhodně všem, je to úžasný film. A další knížku, kterou jsem přečetla, tak tou jsou Ztráty a nálezy od Brooke Davisové, kterou jsem dostala jako recenzní výtisk od vydavatelství Mladá fronta, takže ještě jednou moc děkuji. Tato knížka je neskutečně zvláštní, pojednává vlastně o třech postavách. O malé holčičce Millie, které je asi 7, poté o písařovi Karlovi, pro něhož je vlastně psaní celý život, vlastně stále jakoby píše do vzduchu na klávesnici a... Poté o Agátě Pantě, která asi před 10 lety přišla o manžela a od té doby sedí vlastně doma, jenom stále kritizuje nějaké lidi z okna, každý její den je stereotypem a vlastně má deník stáří, kde si zaznamenává, jak moc stárne. Každopádně prostě jednou se Millie ztratí v obchodním domě a máma si pro ní nepřijde. No a tak se Millie rozhodne, že se vydá za jedním právě
narazí v kavárně na toho písaře Karla a ten řekne, že jí pomůže najít mámu. No a přidá se k ním právě i ta Agáta Panta a společně se vydávají na takové dobrodružství po Austrálii, aby prostě našli maminku této Milly. No a prostě je tam spoustu nečekaných událostí, spoustu vtipných událostí i smutných, vrací se to vlastně do minulosti a pak se do přítomnosti. No a konec je takový zvláštní, je to spíš takové neuzavřené a moc jsem ho nepochopila. Nicméně tato knížka je opravdu napsaná hodně zvláštním způsobem. Není to špatné, čte se to dobře, ale nevím, jak přesně bych vám vystihla teď, jak zvláštním způsobem to napsané je, protože už jenom to, že prostě Milly si píše, sedmiletá holčička si píše sešit o mrtvých tvorech, o všech mrtvých tvorech, které viděla, tak to je takové docela dost, no, abych neopakovala pořád to slovo, tak bizarní, abych řekla to jinak teda. A nevím, zkuste si tuto knížku přečíst, je to zábavné čtení, zajímavé čtení a jak říkám, je to opravdu bizarní. Takže pokud se chcete také podívit na touto knížkou, tak si určitě přečtěte. Nebyla špatná, mně se líbila. No a poslední knížku, kterou se mi povedlo přečíst za měsíc listopad, tak to je In the Dark in the Woods od Elizy Voss, kterou jsem dostala zase jako recenzní výtisk od Martinusu, takže také moc děkuji. A tato knížka byla také hodně zajímavá. Vlastně, jak už jsem říkala, trošku se to podobá filmu Tohle je náš svět, Captain Fantastic, kde vlastně otec vychovával své děti v divočině, nepouštěl je do školy, prostě chtěl jenom, aby se naučili tomu správnému přežití v tom životě, ale vlastně se nějak nezapojovali do toho společenského života, tam vlastně nastal ten rozpor mezi tím, jestli je to správné nebo ne. Nicméně tato knížka pojednává také o rodině vlastně, kde hlavní postavou je Castley, no a ta má ještě dalších, pokud počítám správně, 5 sourozenců. No a vyrůstají vlastně s nábožensky fanatickým otcem a i s mámou, jenomže ta máma je vlastně úplně podřízená tomu otci. No a vyrůstají právě také v chatě v lesích a ten jejich otec říká, že společně se jednou všichni dají dohromady. Ano, že vlastně sestry a bratři budou spolu a že potom odejdou všichni do nebe. A že prostě je Bůh pochválí za to, že se nenechali svést na cestí hříchu a tak dále. No ale vlastně Castley po tomhle tom netouží, Castley chce žít normálně, přece jenom oni začali nějak chodit do školy a Castley se začíná uvědomovat, že prostě tento život, který žije s tátou a se svými sourozenci, není to pravé, prostě to vůbec není správné a snaží se vlastně změnit toho otce, snaží se změnit jeho myšlení a prostě změnit to, že je tak nábožensky fanatizovaný. Nicméně u takto zatvrzelého člověka to vůbec není jednoduché a už vůbec ne u těch sourozenců, kteří v tom vyrůstají celou dobu a vlastně někteří už jsou také tímto ovlivnění. Takže myslím si, že tohle je také hodně zajímavá knížka. Nemohla bych úplně říct, že je to nejlepší knížka, například co se týče takového toho náboženského fanatismu, tak se mi hodně, nebo spíše více líbilo The Followers, ale je to dobrá knížka. Určitě si ji můžete přečíst, má navíc fakt hezkou obálku a myslím si, že stojí za to si ji přečíst. Není to nic úžasného, ale určitě za to stojí. No a to je, co se týče listopadového shrnutí vše. Doufám, že se vám toto kratší video líbilo a uvidíme se příště. Mějte se!